Čauky lidi, vítejte u hry Monster Boy Zaklutý království. Dneska budu mít prodloužený stream až do půlnoci snad, pokud neodpadnu dřív. Já jsem napadl, jak se to vládá. Počkej, čím se měnil. Já tohle to neumím měnit. Jako měj charakter, jo. Q, charakter. Uvo. Čekaj, mám special talk. Co? Hajzle. Já jsem zapomněl, kam mám tady namířeno. Chci něco hrát tady pod vodou, co? Hele, svitek. Prčic. Já se tam nedostanu takhle. Počkej, možná že jo. Oni to mají zablokovaný hajzlové. Z toho beplout, jo. Teďka budu hrát Monster Boye, potom v 6 přijde Martin do chatu, budeme hrát Borderlandsy. Jestli všechno bude fungovat. Zbývá nám Headhunters. A to nový DLCčka, on se ještě nekoupil to nový. Tak zahrajeme Headhunter. Koupil si Headsome Collection. Akorát, že jsem to neviděl na Steamu, že by to mělo odemčený, tak nevím, jestli to blbě aktivoval. Co tady? Skrček něco stráží. Já si rozsvítím, to je asi k ničemu docela. Jo, to je víc krystalů asi jo, viď. Asi tady jsem skončil. Tam je. A nevím kam. To je v prdeli. Jo, zase se včas bublince. To je hnusný, když nevím kam jít. To prčic. Ještě jedno. Jsem tu zasek. Já nevím, co tam. Ta nevidím. Zkusím jít dolů, co tady je. A teď už jde vidět.
prčic. Já tady kulový, protože tam nic nebylo. No prčic, asi se utopím. No tak ty vole, zahni. Já už se můžu přeměnit, dobrý. Aha. To má pořadník. To? To je ten, ne? Tenhle? Teď ten to zresetuje. No prčic, už se to měl. Tak, tady ten. No prčic. Tenhle. No ne, dostal se dál. Že by nějaký podvodní boss fight. Kam mám jít? Auč. Jo takhle. Mě to střelí ten smetek, ty vole. Se dostaní okolo. Tak jsem tam. Teď. Tam byl poklad. Tam je, tak a peníze. Třeba jaký životy, ale. Já možná tudy má. Co? Já se tam musím chytit. Zkusit ten druhý. Do prčic. Tak nic. Ani jeden se netrpil. Co? Celý znutého. Do prčic, ale vem to. Co nahoře? Hele, ještě na bedno tam je. Sám druhý kolo. Musím si jít tu do bednu. Já jsem tu. Klíč od něčeho. Do pirátské lodi se dostanu. Ty vole, já dám mezerník a vrátil jsem do ryby.
Na to jsou ty dveře, na který potřebuji ten klíč. Proč je to s nohama? Uvidíme. Auč! Ah, to je pojízdnej. Čus. Auč. Hajzle. Co tady máte? Pirátskou vlajku, teď můžu. Behind ship. What? Chci dát Persimu. To je do prdela, kde? Je to nějaká zkratka, mě se tam nechce takovou dálku. Ale nedá se tady vyplout? Nedá. Auč! Ale tady se dá možná jít. Co? On to proplul? Ta-ta-ta-ra. Kde Percy? To je tady ten. Mám tvoji vlajku. Je to hlava. Jo, to je naše vlajka. Jenom se na to podívej. Kapitán bude vědět, kde mě má hledat. Já vím prostě kde. Putin. Česvěrtn. Vím, kam to máš položit. Prostě to, tu majáku. Posádka to nebude moc, to nemine. Přemýšlel jsem o jedný z těch palem v blízkosti. A jo, ale v pohodě. Nechám to na tobě. Nech to na mě. Než půjdeš, vem si tohle, trinket, here trinket. Třeba ti to přijde vhod. Jo, aha, pirátský zlato. Teď mě dopustí do toho. No proč nic mě to nevyšlo? Hej, už to můžu sbírat. To proběhlo jak nic. Já mám double skok. Ale to bych ale mohl přeskočit, ne? Jsem tu. Na majáku. Tyvo, tady kombinace všech. Ti
výtah. Šmejdi hnusný, vole, proč tam je komár? No to se posrali, ne? Jsem tu. Tak sáka. Využiju. S bleskem. Der. Všech 10. Dej mi ten krystal. Power Gem. Musíš upgradenout nástroj. On si přihazuje dokonce i tu pásku. Počkej, mám tu dát tamhle na vrchol. Evidentně. Dobili jsme maják. Všechno připravený. Teď to můžeme vidět. Teď by to měl vidět Percy. A jeho posádka určitě. Aktivace portu. Tady něco bylo. Ale on se dá dostat i dovnitř. Co je dole? Taky dungeon, ty vole, já jsem to cej proto. Prosral. Jste fire to chce? No prčic. Ne, jo, to chce 10. Já to seru. Já potřebuju žabáka. Tajný dveře. Gora. Na bomby. Víc bomb. Počkej, tady jsem byl. Tady to znám, se nemusím. A co tady vlevo? To je to samý! Tak jdem dál. Ale konečně doktorka může skoupit tu lahvičku. Na druhý pokus. Auč! Hajzl. Hele, to je ten začátek. Tady ještě nemůžu zmlátit. Auč! Hajzl. Jenom bodnu a je to. Hajzle. Tak. Co dál? Co ta ryba? Cipni. Jak se tam dostanu? A! Život navíc. Výborný. Ještě něco by se tu hodilo. Z tyhle ty proudy. Čím to rozvalím. Já nevím, čím to zničím.
Doppelcheats. Jo, bombou. To vyšlo. Ne! No tak ale chyť se. No prčic. Říkal jsem si vzít, ne! To je strašný tohle. To já se nechytnu toho luku debilního. Je potřeba prasáka. A proč se tam vůbec jdu? Do prčic. Je to odnese vždycky dřív, než se chytí. Tady se radši přepnu na prasák. On jde vlastně ke dnu. Se to poseru. Jak to mám udělat? Já možná vím. Tady se přepnu na prase. Tak. Poprčí, co on to všechno šlo mimo. To prčic. Ty se poseru. Šipky se nechytí, no. Asi to prasete taky posedu. Konečně to propluju. Jak daleko ještě musím plout? Nech mě rybo! Do prdele, to je těžký. Si mě chytí tady jeden prout. Chobotnice husa posrala. Chyť se ale. Jsem tu. Co dostanu? Smaragd. Ne. Zlatý džem, extrózní věc, upgrade dostanu, ale zovnitř. Tak, můžu jít. Už se dostanu nahoru. Aha, tady jsem byl. Hajzle. Tady jsem taky nebyl, myslím. Auč! Hajzle. Taky bodnu hajzle. Chceš něco? Chceš do držky? Au! Co chceš? Pojď sem.
Que muito é. Cipni. Ha! Vyblástěn. Svinácká ryba. Práska je po tobě. Počkej, tady jsem byl dole. Tady jsem nebyl. Prasáka, ne! Dva vás. Co je? Hajzle? Mini? Já se ty vole. Tak. Dejvo, to je pattern. Dobrý. Jak to odbouknout? Lvem. No prdele. Jak to odbouknout? Serva to. Počkej, možná vím. Ne! Tak takhle to funguje. Do prdele. Tam bude nějaká smaragd. No, tak to tam nemusím. Já nevím, jak to odbouchnout. Serva to. Co na druhé straně. Sráč 1, sráč 2 a sráč 3. Aha, jsem tady. Peníze sebou hodit, chcípni. Tak. Auč, hajzle. Jo, tady byla ta kytka, viď. Tady jsem musel jít dolů. Počkej, já musím tady... Ne, tady to je, co to vůbec je? To krám. Prodávaj jenom ty boty. Jsem čekal, že tak vyletím. Jako delfín. Cipni. Auč! Hajzle. A tady mě oká voda, to nic. Na začátku byla voda, do které jsem nemohl. Jo, ta kočka by měla mě poslat, jít někam dál. A co? Co za kostky? To nevím, jestli stihnu. No to nejde odbouknout, auč! To je naprv, to nejde se mi odbouknout. Já tady potřebuju toho hada. Jsem se tam s hadem. Tak. Nebo... Nebo jsem se tam mohl dostat.
tô potrebbe essere draccamici. Zek tady dokonce prodává za 20. Cože, v tom normálně to je za 40, ne? Ulišky. To bych se proběhnout nějakému portálu, jo. Takovou dálku. Tak je daleko ten maják. Ha! To byla ta kytka, ale. Nestaraj na mě. To je ten maják. Myslím, že takovou dálku. Počkej, kudy jsem přišel? To je jako, to je vodou, ne? Zpátky na zkratku. Tak, jsem tu. Co mě kousla? Svině. Au! Svinská ta vole. Se nechci. Ne! Ty vole! Počkej, možná, že to vyskočím. Prčic. Dobrý. Dobře, byl portál. Tak zpátky do vesnice. Počkej, já musím jít ale tu pirátovi. Myslím, že to proběhnu na pohodu. No prčí zase tady ta zeď. Dobrý. Nikdy ti nedojde dech. Achievement.
Čau. Já ti... No, nevzat quest. Vidím, co tu vlajku. Jednoho dne mě najde kapitán. Koukej na to, Percy. Kapitán Black Tusku. Spirit. Vypadá to nějak hodně duchově. Snaží se být srandovní, vtipnej. To je docela u tebe hloupý. Vlastně je to třeba tvoje chyba, že jsme mrtví. Click down to do devs. Jo? Kapitáne. Následal jsem tvoje rozkazy. Status. To cost you by enemies. Ten jsem zjistil overboard. Nevím. Ten ghost ship did holds. Je loď přijela. Co se drag her down to the depths to the ghost keep and find. Duše jsou chycení na té lodi. Já jim mám pomoci je osvobodit. What? Fine. Pokud němu se potopí a já musím za ně tady řešit nějaký duchy. Tady byl ještě jeden nějaký. Skoro nejdou vidět. Dobrej. Dobrej kapitáne. Námořníku. Pokud si tu máte bomby. Ty vole, netopír. To bylo rychlý teda. Vlastně bomba uber hodně, viď? Ubírá nějak hodně. Vyhrál jsem. Já musím dolů. Ha! Nebudeš mě švihat, hajzle. Ne? Ne. Ale se nesmí odpálit. Auč! Hajzle. Ač to netopíra nechám, kde je. Takže mě serou. Ohní netopíře hnusní. Co? Co mě zabilo? To je na čas, nebo co ty vole? Čau, babu. Máš babu. Počkat, jak mě asi rozšlápne ta krabice. Čau. Jsme se kdysi viděli tam nahoře. Jsi vidělku hnusnej.
Ty jo, tak čurák, ty vole. Auč! Co? On mě bodne i přes krabici, hajznu. Čau! A co? Svině. Hnusný svině! Co mě tady vůbec zabilo? Hajzlové, tady jsem stál, ale jenom jsem byl mrtvej. Tady na cesta. Čus! Ach, tady pohyblivá bedna. To je zase dva netopíře, já se z nich poseru. A mě bych musel s prsákem, ale mě se nechce. A tak jo. Tak, blesk na ně, vole. Hej, tam byl secret. Hajzle, hajzle! Kraft magal, hajzle. Au, on má delší range. Já mám meč, hajzle. Myslím, že můžu to sníst. Asi ne, co? Tak nic. Čus, debilové. Au! Hajzle. Dobrý, stihl jsem to. To je tu. Co tu? Ha? Už asi to vidím. Do prčic. Tak. Čau kroku. Hajzo, hnusnej. Tak. Mě zavřeli. Ha. Musím opravit až tam. Ten korek. Stejně doprdnul. Ne, se to nestih. Do prdele, ty vole.
Evet. Kuchyni otevřete. Proto. Proč je pořád přiblížený na tu bednu? Proč je to pořád zazumovaný? Je, dobrý den! Moment, já musím vylíst nejdřív. Au! Hajzle! Zmrde, hajzle, hnustej! Já ti dám. Jsem u dveří. Dobrý den. Je životy. Jsem rád, že tady jste zrovna v téhle lodi. A nejste duch. Hele, já mám všechno. Ty jo, já se posedu s... Proti komu, kdo to je? David Johnson? Teda David Jones. Musím myslet, že David Johnson. To byl z těch Piráty z Karibiku, ten takový ten Angličan. Jsem zde, aby bojoval za duše od kapitán Blaska jeho posádky. Nech je prosím na pokoji. Plotting sea dog and his sons. Vyskupí to vlastně také. Jo, bude si užívat věčnost, dívat se na věčnost, jak tady se trpí. Prepare few fate, bros. Připrav se na horší osud než smrt. Malý pozemské skalivak. Nevím. Ačo? Auč! Oni tady má duchy, to neplatí. Auč. Au, jak se tomu má vyhnout? Asi je strávo hodit zpátky, ale ne, nejde. Já jdu s prasákem na něj, vole. Ty vole, jak se pořád naklání, tak se nemůžu ani hejbat. Prase útočí, vole. A Angry Birds Pixel. Tak pojď. Jeden blesk, druhý blesk. Usměv, ajzle! Jarek, chtěj. Rozsekej ho. Ha! Teď jsem se vyhnul. Skrédl, hajzle, vole. Seš održky. Stav 8. Nechal tady stavku. Díky. Stavku s rukou. Modest ship isn't sinking. Neříkej mi, že ta loď se potápí. Není tu cesty dostatečně rychlá, abych se dostal pryč. Dítě žabák, to propluje.
Stavka něco dělá na ječku. Otevře portál. Hajápa! Uvidíme se na pláži. Tak čus. Food by now. I know how to do that. Vezmi si tohle. Stavku myslej. Ne, klíč. K čemu to je zas? Od svatyně nějaký. Ve vesnici Lupy jsou dveře. Oni dokonce u toho klíče píšou, kde jsou ty dveře. Teleport rod, infinity numbers. Takže se můžu portnout, jo. To je úžasný, proč jste našel dřív, ty vole. Ajajajaja. Jdeme do vesnice. Kudy tam. Tak. Dobrý den. Jdu otevřít svatyni. Uhněte. Sakra. Počkej, a já... Jak si změním... Chce Ice World. Chci tady otvírat nějaký ty portály, čistě náhodou. Tak. Mám nějaký shity zas pro tebe. Ještě mi za to zaplatí ještě 12 shitů má někde. Ale tady to už má hotový. Play. Ale tady to hraje na pozdí. Otevřel jsem ti kostel. Kozo. Kozo, máš otevřeno. Je ti otevřeno. Teď jsem otevřel. Nevidíš? Vešel se dokonce dovnitř. Proč se to dá stoupnout? A něco bude. Ne? Co je? A ještě musím obnovit ten kostel. Tak ne. Já proto tady závisí, jde vyskákat. Potřebuji oheň. Tady může dělat double jump. Ale ještě to můžu přitáhnout. Teď to vyskočím. Do prčic, ty vole. Tady čeká, že to zase zajede. Ha! Ještě se trefit. Už to zase zhaslo. Ty vás na to vyseru, o. Ty vole! Jak tam zapálíš, odjede. Ty vo, ktože to zajde dřív ten uprostřed?
Ha! Už se to povedlo. Co jsem to udělal? Je tady ještě něco? Ne, to je všechno. Paní kozo, už je dávno otevřeno. Neslyšel asi ten zvon, krávo? Počkej, tady někde. Tady se to otevřelo někde nahoře, vi? Tak se dostanu. On se tam dá dostat. Oheň. Naši můj oheň. Si jde nějaké koupit. Jaká to náhoda. Co to je? Save game, restore your help. To nechci. Co nemáš pěknýho? Prsten. Menší damage při explozi. Upgrade musí stav co demika, bullet attack. To chce za lepší. Tak to koupím. Range increased. Coming soon. Tady magič. Hej, shiftem si koupím celý. Se zjistil teda brzo. Život navíc, ten se vždycky hodí. Oni mají ve výtahu hudbu. To je pokrokový. Kdo to je? Vesnice Aeria, oni mají vesnici nad sebou. Co je tady speciální, jo? Nejsi překvapený, že nevíš. Ice Gear is so hip. Ty vole. How you say class?